Evropská unie vyčlení v rámci stávajícího programového období finance pro nemocnice jako reakci na covidovou pandemii. Omezení pro čerpání těchto peněz pro nemocnice Zlínského kraje však představuje požadavek, že dotované investiční akce musí být ukončené v roce 2023. Další omezení je dáno rozdělením nemocnic na tzv. Malé a větší. Těmito parametry je omezená také výše čerpání na takovéto projekty. U těch nemocnic větších je to omezeno částkou 500 milionů korun, u těch nemocnic menší je to omezenou částkou 150 milionů korun. Program nese název REACT a právě z něj by mělo do České republiky přijít 27 miliard korun, z toho 15 právě do oblasti zdravotnictví. U novostaveb je však nutné k žádosti přidat platné stavební povolení, u rekonstrukcí žádost o povolení. Proto si kraj vyžádal od všech 4 nemocnic seznam projektů, které by chtěli z programu realizovat. Z kroměřížské nemocnice přišla odpověď, že nemovitosti jsou v majetku kraje, a tudíž sami za sebe v této fázi nejsou schopni dát žádný projekt do REACTu, pokud se týká staveb. Je to poměrně pochopitelné, protože nic není připraveno. Jediná varianta je tedy žádost o obnovu přístrojového vybavení asi za 100 milionů korun. Vsetínská nemocnice je na tom podobně. Usilovat bude o novou magnetickou rezonanci. V Uherskohradišťské nemocnici to budou přístroje za asi 80 milionů korun. Krajská nemocnice Tomáše Bati chce rekonstruovat oční oddělení a ORL, dospávací pokoje a operační sály a i tady chtějí obnovit přístrojovou techniku. Tento program však ještě není vyhlášen a přístroje nad 5 milionů korun musí schválit přístrojová komise. Yeah.